Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele. Vám klidně řeknu já, pane soudce, protože tohle je prostě hrdej, nadutej, nesoudný tatíček. Dobře. Co to tady kecáš vůbec? Klid. Děkuji, pane odpůrce, vás jsem se neptal, vy dostanete slovo později. Ano. Protože Charlotka chtěla sice dělat modelku, tak se mi přivedl na casting a tenhle ten zmetek i tam slíbil, že ji někam dovede. A co dovedl? Dovedl vás akorát do krachu pomalu. Sebral všechny peníze, co jsme mohli mu dát? Uklidněte se a odpovídejte mně, pane navrhovateli. No tohle je neskutečný, tohle to, co on udělal. Vy byste, jako jste otec taky ne určitě, ale já mám svoji hrdost přeci. A tohle to se podívejte na tu Máničku. Barbino. Zase podívej, jak vypadáš. Já vás chci upozornit, pane navrhovateli, jestli budete používat tato slova, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Je vám to jasné? Ano. Pane soudce, že to je 15 letá holka a oni tam fotí, se podívejte se tady na to. Prosím tě, jako modelka fotky prostě potřebuje. Jasně, potřebuje, fotky no potřebuje. A ty kurzy taky chození, jo, protože jste neuměla vůbec chodit. Ano, postavte se, pane odpůrce. Já vás oba dva žádám, abyste se okamžitě uklidnili, ano? A odpovídejte mi pouze vy, pane navrhovateli, a mně. Nikoliv panu odpůrci, posaďte se. No, protože tenhle ten přivedl holku do takové situace, že teďkom chudák, ona nemůže chodit do školy, jest to úplně hotová. Nemůže chodit do školy, jo. Školy nejde. Prosím tebe. Tomu, a za to chceš 100 tisíc? A teď ti budeme muset živit další rok ty školu, tu školu platit. A to tě stojí 100 tisíc jako základ, střední škola? Pánové, uklidněte se. Kolik si myslíš, že škola stojí? Víte, to státní škola nic, asi pane ne. Pane navrhovateli, odpovídejte mě, ano? Ano. Mně to prozatím stačí. Můžete se posadit, děkuji. Co tu meleš? Co ty jako jsi sám dotáhl, na tom castingu jsi si sám vybral, tak co to tady meleš za nesmysl? Moment. Pak jestli nechce v zahraničí umřít hlady, milej tatínku, tak prostě musí umět anglicky. A protože jsme měli připravený kontrakt pro to Japonsko, tak i japonštinu. No jasně, a ty to tak umíš, ty tajterlíku, viď? Přestaňte, pane navrhovateli, postavte se. Sám seš tajterlík. Ale nech to nebo potom skočím. Moment, takže to už přestává opravdu legrace. Já vám uděluji oběma další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. A přestaňte si navzájem tykat. Co to meleš? Viděl jsi ty fotky tady? Pane soudce, podívejte se na ty fotky, když to je pedofilie, ty jsi normální pedofil. Posaďte se. Ale když, pane soudce, podívejte se, jste snad taky otec, ne? To by se vám líbilo. Posaďte se a uklidněte se. Tak ty trhé. Ty jsi tam nárval nějaký holky uklidněte a ještě jsi tam dělal borce za sebe. Uklidněte se, pane navrhovateli. To povídáte se na sebe, podívejte, vy jste jenom obyčejný nudný právník. Podívejte se na mě, já jsem model, já jsem agent, já vím naprosto přesně, co budu dělat. A víš co, já tě teď vůbec nemusím poslouchat, já klidně půjdu domů. No domů půjdete, ale s pořádnou pokutou, takže já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ještě jednou. A opravdu toto jednání odročím. Pokračujte a vy se uklidněte, přestávám. Tak proč mě tady uráží? Jako on může ponižovat můj biznis a já když se dotknu toho jeho, tak vy se tady zastanete. No jistě všichni jste tady právníci, že jo, jedna rodina. Ale, takže jako jo, jenom ten pohledný klub. Dobře, já přijdu ke kroku, profackoval si ho. Tebe. Tak moment. Vraťte se okamžitě na své místo. Ty už mě neštvi. Je to nějaká ochranka nebo něco? Dělám ochranku, že vynesu se zubama já ty. Ochranku uslyšíte za chvilku, protože vám uděluji oběma další pořádkovou pokutu ve výši 10 000. A za co teď mě napad? Já tě ještě napadu 10krát. Že se jim nelíbí fotky a bude by se jim líbily tyhle ty fotky. Prasáku? Co si myslím? Že tam je ten floutek, ta fiflená jedna růžová. Že žádného Japonce ani neznala. Prostě já se taková obral o prachy. Pak nás kopl do Výborně. Takže já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. A budeme takto pokračovat do nekonečna. Pokud se neuklidníte, pane navrhovateli. Prosím. Já jsem manželka tady pana navrhovatele Romana, že táto? Táto. Ty nech toho. A toho smrada nechci už ani vidět. Vážená dama, hele. Takže paní svědkyně, já vás upozorňuji, že pokud se budou opakovat takové výrazy, které jste použila teď, tak vám udělím pořádkovou pokutu. Ale to máš štěstí, že jsem byl v práci. Jinak bych tam lítnul nějaký, že bych vás ukáděl. Se a paní svědkyně, odpovídejte pouze panu právnímu zástupci. Nikoliv panu odpůrci. Budete tak hodná. Ano, děkuji, prosím. V tu
ráno přiletěla tadyhle na čančanák ke dlubná. Ty uchyláku! Vraťte se okamžitě na svoje místo. Vraťte se okamžitě na svoje místo. Uděluji i vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. A uklidněte se všichni tři, prosím. Cože máš? No přítele mám. To si jsem... Prosím? No a koukáš teďka, viď? Prosím tě, co bych asi dělal s tou vaší Šárinkou nebo s tamtou holkou? XL. XL, jenom to. No, je to tak? Můžete nám... Tam neprosedněte hlavně. Ty... Ty uchyláku. Prosím, tebe zrovna. Cože, Charlotte? Posaďte se, co okamžitě. Co to povídáš, prosím? Okamžitě se posaďte. To si vyřídíme doma. Maruš, uklidni se. Ty to není možný. Vítě, já jsem mi dala život, bezpečí, budoucnost, všechno. Paní svědkyně, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. A posaďte se, nebo vás nechám vyvést. To si vyřídíme doma, počkej. Rozuměla jste mi? Přítomní, povstaňte. Vyslechněte si rozsudek jménem České republiky. Soud skončil. Můžete odejít.